Takže nazdar lidi, vítejte u dnešního tutoriálu a dneska si ukážeme, jak nainstalovat Two Money Items na do Minecraftu na verzi 1.3.2. Tak první, a to je asi základní, to každý ví, zapneme si internetový prohlížeč a napíšeme Two Money Items 1.3.2. Je to opravdu lehké, můžeme si najít tady na tu stránku první. Tak. Tady počkáme, až se nám stránka načte, jo. Ale načte se. No prostě už se nám to tak kdyby načetlo. Teď se nám tady počkáme, až se nám to tady načte, 5 sekund máme počkat. A nebo můžete jít normálně na Google. A když dáte tu Money Items, tady no a pojede trochu dolů, tak tady máte na Minecraft forum. Tady pojedeme taky dolů. Jo, tady máte prostě nějaké blbosti. Jo, to nás jako vůbec nemusí zajímat. Tady ty vole, zase nám to načítá. Mě už to nemá ale sere. Mě ale moc. Jo, a tady máte, jo, obrovsky napsané Downline Forum Minecraft 1.3.2. Jo, nebo tady máte pro nějaké ty snapshots, nebo jak se to říká, snapshot, no. A tak dáte download. Vlastně se vám to otevře taky. Tady počkáte, až uběhne 5 sekund. A dáte skip ad. Ono se vám to stáhne. Zavřete internet, mě se to stálo tady na plochu. Ano. Tak si to otevřu. Dám si to tady tak na bok. Dáte start. Procento, app, data, procento. Tak jo. Tečka Minecraft. Bean. Minecraft. Otevřete si to v RARu. Tak tady budete mít složku meta.inf. Jo, já už to tam mám, takže já už to mám vymazané. Takže kliknete, takhle ho označíte, jo, klikněte na ním levým tlačítkem myši, ona vám zmodrá, ta složka meta, čárka inf, pomlčka teda, a dáte tady smazat. Jo. A teď, až tu budete mít smazané tu složku, tak to ty soubory všechny přitáhnete jednoduše sem. Jo, dívejte, takhle si je označíte levým tlačítkem myši a přetáhnete sem a dáte OK. Pak všechno zavřete. Zapněte si Minecraft. Počkáme, až se nám to načte. Tak, se nám to načíst. Bože. Jo, třeba tady na té mapce, jo. Jo, a máte to tu, třeba sklikněte na ten stone, máte stone. Jo, a tady, jak jsem dal tu test, teď se mluvám, mám lagy, že nahrávám plochu na hru. Tak, jo, a tady mám teď takovou pastičku, jo, takovou šikovnou. Takže já spadnu té pasti a rozloučím se s vámi. Wow, fail. Tak čau. Wow.